Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa. A dneska si naprosto laicky vyrobíme minerální make-up. A já jsem na to sama zvědavá, nikdy jsem to neskoušela, ani jsem to netestovala ještě nikdy předtím, takže jediné, co jsem udělala, je, že jsem si vyndala obsah celé krabice, která mi přišla. A vzala jsem si samozřejmě, mám po ruce i teda návod, jak na to. Ten návod jsem našla na blog.domácí-kosmetika.eu. Samozřejmě ho najdete i jinde a já vám dám všude pod video takhle do infoboxu odkazy. No a co jsem si teda připravila? Připravila jsem si mističku a žičku, ve které to budu nějak jako se snažit zamíchat. Pak jsem si v obchodě domácí-kosmetika.eu koupila takovouhle krabičku, protože myslím, že to je 50 ml. Protože ono byl docela problém jako sehnat nějakou, která by byla vhodná přímo pro ten minerální make-up. Já mám minerální make-upů poměrně dost a některý mají takový super jako sypátka. Nic takového jsem nenašla, takže budu malinko improvizovat a pak až najdu vhodnou krabičku, tak to případně přesypu. No a co teda budeme potřebovat? Já se tady mrknu do... budeme potřebovat samozřejmě kávu. Výbornou. Tak. Takže. Budeme potřebovat dle návodu. 8 lžiček titanu dioxidu. Takže ten mám tuto. Pak tu mám sericitemica, netuším, jak se to čte ani co to je, ale mám to zde. Zinoxy, ten mám zde, ne, počkejte, ten mám kde? Tady, to je oxid zinečnatý. Pak budu potřebovat žlutý oxid, ten mám tady, hnědý oxid, červený oxid, bílý jíl, tady. A pak budu potřebovat esenciální olej, já jsem si vybrala lemon verbena, protože to je taková moje oblíbená vůně a měla jsem, nebo mám ještě vlastně doteď úžasný pudr od Jurlik, což je velmi, velmi drahá značka a oni právě dělají takový různý vonavý ty pudry a tady tu vůně já prostě miluju, takže jsem si vybrala tu. No, ty brďo, a jdem se do toho zkusit teda dostat. Doufám, že to video bude nějak koukatelný, protože já jsem vůbec nemohla najít žádný vhodný úhel, jak to prostě udělat, abyste něco viděli. Tak, já jdu na to. Takže, recept, to je docela hezký, že? Základní recept. 8 lžiček titanu dioxidu. Titan dioxid držím zde, je to oxid titaničitý, takže jdem na to. Šup, asi to tady otočím a zkusím tam teda nandat 8 lžiček. Oni píšou, že by bylo ideální míchat to přímo v kelímku, ale mně by to nestačilo asi do toho kelímku, protože toho budu mít více, myslím, toho množství. Takže 8 lžiček, já budu dávat teda lžičky rovné, dávejte všeho stejně, ať to máte nějak v poměru. Takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, počkejte, kolik to bylo, já se vždycky musím šahat tady do toho, 8, výborně, to už mám, dávala jsem 8, no, takže pokud jste na tom jako já, že jste na prostý sklerotici, tak si to přesypejte a radši si to nasypejte znova, protože s váma kecám a nevnímám, takže znova, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, good. Tak, zase to hezky všechno zavřete, protože jinak podívejte se, jak budete vypadat. Já jsem si připravila i pár takhle vlhčených ubrousků, abych byla schopná se když tak otřít. Tak, jedeme dál. Co potřebujeme teda dál? Dál potřebujeme 3 lžičky sericitemica. Nevím, co to je, ale dáme to tam. Takže 4, ne, 3 lžičky, 3 lžičky, jo. Ono vlastně koupíte to už přímo v téhle gramáži, takže vám to všechno vystačí na ten make-up. 3 žičky jsme říkali, takže já budu rovnat, protože chci, aby toho bylo stejné množství. To už je docela dost. Takže 1. Buďte opravdu opatrný, ať máte stejné množství, jo? Ať nedáte jednou vrchovatou a jednou normální žičku. Takže tady já musím rovnat do rovna, protože tam jsem dávala hodně rovný.
Tak, tři. Zase to takhle zavřete, já jsem úplně v čuně. Bezva, šupám s tím. Potřebujeme packy, kouknem do mobilu na návod. Čtyři lžičky zinoxidu. Zinoxid mám kde? Tady. Tohle se nepatří. Zinoxid tady, takže oxid zinečnatý. Takže dáme čtyři lžičky. Čekajte. Tak, čtyři lžičky. Asi tady možná vidíte moji andulenku, protože ona nechápe, proč tady na vás mluvím, ví kočičko. Kolik jsem říkala? Čtyři. Tady to je docela hrudkovitý, takže musíte dávat bacha. Takže jedna, dva, tři. Však ty hrudky trošičku tou žičkou rozmačkejte. Čtyři. Tak, co máme dále? Dále máme 1,5 až lžičku žlutého oxidu. Bylo to zinoxid, jo. Žlutého oxidu 1,5 až lžičku. To asi závisí na tom, jaký máte potom pleti. Jo. Takže pokud máte do béžova, tak dáte žlutý. Pokud asi ne, tak ho dáte míň. Já mám poměrně nějaký béžovej potom, takže přemýšlím, že dám asi... No uvidím. Já dám tak jako... Dám těch půl lžičky a pak uvidím, jo? Pak uvidím. Takže půl lžičky jsem dala. Je lepší asi začít s menším množstvím. Špetku hnědého oxidu. To je vždycky, že jo, takový ty diskuze, co je vlastně špetka. Já teda to do špetky brát nebudu, protože bych byla jako prase. Já už teda jsem jako čuně. Ale dáme špetku, to bych řekla, že by mohlo být tak zhruba takhle, jo. Takže hodím tam špetku. Já myslím, že budem přidávat ještě ten žlutý oxid, mám takový dojem, ale uvidíme. Tak pak to mám špetku červeného oxidu. Ten červený a hnědý a žlutý oxid mi vystačí asi na 500 000 make-upů. Takže to budu mít asi až do smrti. Tak honem, pojď chlapičku. Tak, špetku červeného oxidu. Špetka. Bacha na to, nepřežeňte to. Hlavně dejte stejné množství jako ty hnědý, takže zhruba, jo, špetka. Malinko možná vrátím. Tak, dál tu máme dvě lžičky bílého jílu. Ten mám, prosím, jír. Takže špetka bílého jílu. Tak. Ne, špetka, kecám. Dvě lžičky. Takže zase rovný, jo. By to bylo nějak stejný. Takže jedna. Dám trochu míň, tam jsem dala trochu víc. Dva. No a... Takže si zopakujem. 8 žiček titanum dioxidu, 3 žičky, to sericejte mica, mika, 4 žičky zinoxidu, půl až 1 žičku žlutého oxidu, špetku hnědého, špetku červeného oxidu, 2 žičky bílého jílu a 5 kapek esenciálního oleje. Takže já si teďkon hezky ty ingredience takhle promíchám dohromady a pořádně tou lžičkou se snažím to úplně rozjemnit do takového opravdu jemňoučkého prášičku, protože některé ty pudry nebo ty, nevím jak to mám nazývat, že jo, ty oxy něco, ty oxidy, tak jsou poměrně hrubě mletý nebo dělají takový hrudky, takže my se budeme snažit opravdu to hodně, hodně zjemnit. Ideální by byl hmoždíř. Já mám dokonce dva hmoždíře, ale bohužel mám je ještě ve starém domě, takže teď to musím si tady vypomoct tou žičkou. A doufám, že ten zvuk té žičky vás úplně moc neirituje. Taky nesnášíte tady ten zvuk. Tak, zhruba to tak nějak jako mám. Možná by nebylo špatný to prohodit i v nějakým malým mixérku, třeba na, nevím, nějakým special malinkým. Tak dobrý, mám to tady. Já si myslím, že ta barva nebude úplně OK, protože je určitě dobrý to vyzkoušet, takže já budu zkoušet odstín. Čekejte. No, chce to ještě jemně promnout, jo? Cítím, že někde ty složky zůstaly krytí, mi zatím přijde úplně skvělý, když nevím, do jaký míry to uvidíte vy, protože sedím možná na takovém hloupém místě, co se světla týká. No, jako...
Není to zlý, ono to vypadá poměrně světle, ale ve finále, podívejte se, když se to rozetře, ono to je takhle hodně světloučký, ale v momentě, kdy to začínáte roztírat, tak tam lezou vlastně i ty ostatní barvy a já se obávám, že tohle je hodně jako do růžova, že tam budu muset přidat bílou i žlutou ještě. Což teďkom teda udělám. A evidentně chce to míchat a míchat a míchat a dlouho míchat. Takže přidám žlutou, to jsem už předem tak nějak očekávala. Dám tam ještě tu necelou půlžičku. A malinko tam asi přidám i toho jílu ještě bílýho. Tak jako decentně, tak opravdu čtvrtžičku sotva. Musím říct, že jsem na výsledek hodně, hodně, hodně zvědavá teda. Protože oni tady teda píšou i nějaký rady, já už mám ten mobil úplně jak čuně. Jak dosáhnout správné barvy, jo? Pokud je váš minerální make-up moc tmavý, přidejte po troškách více titanium. Aha, já tady mám ořízlý, to jsem opravdu vtipná. Titanium, co? Čekejte. Titanium, dioxid, aha, už to vidím. Takže, podle mě je docela na mě tmavý, takže já ještě přidám titanium dioxid trochu. No, nepřehnat. Tak, pak píšou, pokud je moc žlutý, přidejte červený, pokud je moc růžový, přidejte žlutý. Takže opravdu, je to taková malá alchymie, bych řekla. A doufám, že vás nebude tohle video nudit, protože vím, že by se to dalo zvládnout za 5 minut, ale já nějak toho nejsem úplně schopná to nějak dokonale sestříhat a udělat vám to. Takže snad to se mnou tady přežijete. Říkám, ideální by byl, jestli máte hmoždíř, rozhodně bych to frkla do hmoždíře. Mě teď mrzí, že ho tady nemám. A mrzí mě to docela hodně, protože si myslím, že ten hmoždíř by udělal přesně to, co já bych teď potřebovala, aby se hezky ty složky úplně dohromady promnuly a všechny vlastně ty hrudečky, všechny ty miniaturní částečky, aby se daly dohromady. Tak jinak, pokud chcete vidět teda výhodu minerálního make-upu, tak krom toho, že je čistě přírodní, tak zároveň jako údajně i trošku léčí tu pleť. A co je na tom skvělý, tady ten přímo make-up, co dělám já, tak by údajně, já nebudu tady jako, já nejsem žádný, že jo, profík, tak by údajně měl mít i SPF 15, co si myslím, že je super. Tak, takže tady je další hokus pokus. Nevím, jestli to na mě ještě nebude trošku tmavý. Jak vidíte, šli jsme hodně do růžova. Tady už jsme hodně, hodně jakoby do béžova, to si myslím, že je fajn. Ale obávám se, že to je ještě pořád docela tmavý. Já se teďkon vezmu tady zrkadílko, tady úplně zaprasím. A podívám se, takhle si to přidám vlastně ke krku a podívám se, jak ta barva vypadá. Ale jako není to špatný, ale ještě bych přidala trochu toho. Co jsem to tam přidávala? To je jíl, tohle byl oxid zenečnatý a tohle titaničitý. Takže přidáme ještě ten oxid, říkám to dobře, titaničitý, ještě přidám trochu. Protože si myslím, že by to mohlo být ještě o něco světlejší. A myslím si, že na tomhle je úplně skvělý, že si uděláte odstín, který chcete a prostě uděláte si třeba dvě lahvičky, dvě krabičky. Uděláte si jeden na léto, jeden třeba na podzim nebo na zimu a vlastně kdykoliv vy potřebujete, tak jenom dosypete tu určitou surovinu a přesně si namícháte svůj odstín, což je naprosto dokonalá záležitost dle mého názoru. Takže teď jsem sama zvědavá, co z toho bude. Tak. Takhle to vypadá mimo jiné, teda pokud jste to neviděli. Je toho poměrně hodně, takže určitě to bude víc, myslím, než do této lahvičky. Vyzkoušíme teda další pokus. Zatím jsem jako fascinovaná tím krytím, který vypadá velmi dobře. No super, tohle si myslím, že bude přesně můj odstín. Nevím, jestli to takhle v tom světle bude vidět, protože já mám tu kameru tak, že do ní vlastně moc nevidím, jo. Tady byl hodně do růžova, tady byl hodně do žluta a tady už to začíná být takový to a la bledulky, což jsem já. Když sice ano, je jakoby léto, ale já nejsem ještě až tak úplně opálená, takže tohle si myslím, že by mohlo být to správný pro mě. Tak a teď asi nastal čas se trošku za prvé utřít, za druhé se napít kávy. A za třetí tam nakapat ten olej. Takže 5 kapek esenciálního oleje.
Ah, bože, já miluju tu vůni. Doporučuji určitě, pokud máte rádi tady ty čerstvý vůně, kupte si tady ten lemon verbena. Verbena je nádherný. Takže jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já jsem dala 6, protože jsem vlastně přidávala postupně ty ingredience, tudíž tam vlastně mám víc věcí, než by tam jinak bylo. Teda větší množství, chci říct. Tak pořádně zase promícháme. Stejně si myslím, že potom ve finále ještě si dovezu ten hmoždíř a pořádně si to v tom hmoždíři ještě jako doladím. No a teď teda, když už to máme asi pořádně promíchaný, což říkám, ideální by bylo teda dělat to ještě mnohem líp, tak asi půjdeme na zkoušku, co vy na to? Tak jdem na to. Já doufám, že v rámci možností vidíte i světlo. Já už teda mám nalíčený oči a obočí, ale pleť nemám vůbec. A asi vidíte, že mám spoustu pigmentových skvrn. Jsem opravdu hodně kropenatá, flekatá, mám různý prostě pyhy a tak dále. Ale hodně mám hlavně ty skvrny, takže asi vidíte, jak ta pleť vypadá. A nemám teda ještě ani jako učesaný vlasy, jsem taková jako rozvrkočená po ránu, ale to myslím, že je teď jedno. No a já jsem si do toho víčka od toho kelímku odsypala takhle trochu toho make-upu. A vzala jsem si k ruce štětec od Smart, tenhle ten na minerální i jiný make-upy, který je opravdu skvělej. A vzala jsem si pochopitelně zrkátko, takže, poslala zrkátko, říkám jen tak, já vím, že to je zrcátko. Takže naberem si make-up. Doporučuji trochu odklepnout. No a teď půjdeme na to. Určitě vlastně dělejte krouživými pohyby. Jo? To znamená, já ho tam takhle opřu a pak krouživými pohyby zapracovávám do pleti. Jako já koukám na vás a ne na sebe. A co vřele doporučuji, je použít nějaký báze pod tyhle ty make-upy. No, jsem zvědavá. Jsem myslela, že bych udělala zatím půlku obličeje, ale nevím, jak se mi to úplně bude dařit. Protože to jsou trošku bojové podmínečky. A navíc si myslím, že opravdu ten make-up ještě potřebuje domíchat, jo? Aby byl ještě jako takový hladší, sjednocenější. A obávám se, že bez toho moždíře mi to úplně nepůjde. Tam sice píšu, dejte do lahvičky a protřepejte, ale já si myslím, že to nestačí, protože když tam jsou ty hrudečky, ty prostě neroztřepete, jo? Takže nerozmělníte. Takže určitě je lepší nějaký hmoždíř. Pokud žádný nemáte, určitě se dají koupit na trhu dneska za pár korun. Myslím si, že to je skvělá věc i na jiné věci, než jenom na kosmetiku. Takže zkuste případně použít. Jako to sjednocení je docela slušný, si myslím. Ve finále mi přijde, že čekala jsem to krytí možná malinko větší, když ono se to dá vrstvit. A vypadá to velmi přirozeně, což mi teda přijde super úplně. Já nevím, jestli uvidíte rozdíl na půlce obličeje. Bojím se, že to tam úplně na tom videu jako nebude vidět. Ale co si myslím, že musíte vidět, tak je rozdíl v té sjednocenosti, protože všechny ty fleky, oni tam jsou pořád, že to není jako, že úplně zmizí. To bych musela vzít kit a úplně to, ne, tak stačil by nějaký dobrý korektor, ale mě to v létě nevadí, já mám radši opravdu to přirozenější krytí a přirozenější sjednocení, jo, takže takovýhlema krouživýma pohybama to hezky vpracovávám a je do pleti. Ježiš, tady jsem od něčeho černá, bože. No a co teda vidím já je, že tahle ta půlka obličeje je opravdu sjednocená. Vidíte nebo nevidíte? Já totiž nevím, jestli tady na tom světle to je úplně reálný to vidět, jo. Hezky sjednocená tvář a tady ta je úplně flekatá. Takhle, když na sebe koukám do zrcadla, což nevím, jestli vy vidíte stejně, asi ne, tak tohle je opravdu jemná, taková jako sametová pleť, která je hezky sjednocená. A vypadá velmi dobře, jo, tak jako zdravě a vlastně ten make-up vůbec není vidět, vůbec. Je takový opravdu velmi decentní, no a tak já teda udělám i druhou část samozřejmě. Takže naťupkejte a pak to pro vlastně zapracovávajte do pleti.
jsem jako velmi, velmi příjemně překvapená, protože já mám řadu minerálních make-upů, mám i ty levnější, i ty dražší a určitě na to téma chystám video. Jenže já chystám asi 50 videí, takže ne 100 videí, takže nevím, kdy to jako zvládnu všechno natočit. Potřeba bych, aby týden měl tak 20 dní nejmín. Což asi nejsem sama, že jo? Ale tohle je opravdu pecka. Začínám být čím dál tím víc jako spokojená, když takhle koukám na tu pleť a koukám na to jako celek. Protože krom toho, že jsem úplně bílá, že jo, teďkon, a nemám tvářinku, nemám mrtinku a mám tady jako zbytky toho pudru, tak vypadám asi hodně vyblitě, ale jinak musím říct, že ta pleť je opravdu moc hezká. Já doufám, že na tom videu vidíte aspoň trošku ten rozdíl, ale já ho fakt vidím hodně, protože všechny ty skvrny a všechny ty věci se ztratily. A navíc musíte uznat, že jsem si namíchala absolutně dokonalý odstín sama pro sebe, protože nevidíte vůbec žádný přechody barevný mezi krkem a obličejem. Prostě je to dokonale sjednocená barva, což přesně tak má vlastně vypadat. Takže já jsem naprosto nadšená a vy jste mi vlastně, já už nevím, která z vás, nebo ono vás bylo víc, jste mi doporučila, abych si vyrobila vlastní make-up. A já jsem nad tím nějakou dobu přemýšlela, říkala jsem si, no tak uvidíme, jako co z toho bude. Děkuju moc za tenhle tip, protože to je super. A nemůžu říct, že by nějaký z těch make-upů, který mám, byl nějak jako o moc lepší. A to teda pozor, dokonce ani takový jako vyhlasný značky, jako by je Bare Minerals, který je tím prosnulej a je to opravdu super značka, tak to krytí mi přijde, že tady je skoro lepší než tam. Otázka je samozřejmě, co to udělá po celém dni. Já si myslím, že stejně se dál budu potit, že postupem jakoby dne ten make-up prostě nevydrží. Není to určitě jako, že prostě uděláte make-up a vydrží to celý den, pardon, tady mi leze vlas. Ale jinak jsem opravdu nadšená, takže úplně úžasná záležitost. Kdybyste chtěli vidět, ještě bychom mohli udělat to, nebo já to možná udělám jako vsuvku, abyste tady nebyli měsíc se mnou, tak ještě vám ukážu, kolik z tady toho, že já jsem úplně celá no já jsem jako prase, takže prosím vás, neberte si na to šaty, ale vemte si třeba zástěrku, jo, protože já jsem úplně kočuně. Já vám potom ukážu tohleto množství, které vlastně bylo z toho jednoho receptu, ať jsem potom přidávala, že jo, ještě asi dvě žičky toho oxidu jednoho, tak tohleto množství si myslím, že asi do té lahvičky jako bude. Možná je to 30 ml, já se pak podívám. Takže uvidíme potom, kolik toho bude, do jaký vlastně skleničky, ale je to opravdu mega velký množství, protože vlastně ty pudry, které se běžně prodávají, tak pokud vemu Bare Minerals, ty jsou úplně brutálně maličký, ty mají kolem 2 gramů jenom. A pak ty větší, ty mají třeba do 10 gramů. Tohle je mnohem, mnohem víc. Je to opravdu velký množství make-upu, který vám vydrží neskutečně dlouhou dobu. A tohle to vlastně, co jsem všechno tady já nakoupila, vyšlo zhruba na 500, ale máte z toho třeba, podle mě, nechci kecat, ale já si myslím, že z toho máte třeba trojnásobek normálního make-upu, který si někde koupíte. A teď nemyslím právě ty Bare Minerals nebo jiný značky, které jsou opravdu úplně pidiž více, ale myslím takový, tam třeba i minerální make-up od Mary Kay, od Avonu a tak dál. A tohle to je opravdu dle mého názoru laického momentálního, jenom tak je to opravdu minimálně třikrát tolik, což za 500 je úplně luxusní. A navíc to množství je takový, že si myslím, že to vyjde minimálně na 2 make-upy, takže si můžete udělat opravdu tmavý světlej, nebo si i můžete třeba udělat korektor nebo nějaký tmavší make-up na konturování obličeje. Takže vlastně jako fantazii se meze nekladou. A za tu 500, kterou jsem za to dala, mimo jiné opravdu krásně čerstvě voní, ale vůbec tam není cítit takový ten vyložený odér, že by vás to úplně jako, že byste dostali facku. Je to naprosto jemňoučká vůně a strašně mi to připomíná můj naprosto milovaný parfém od Niny, ne, od Niny. Od koho mám teď kon Woman? Víte co, takový ten bílej Woman, teď se nemůžu vzpomenout. Tak přesně taková čerstvá, jemná, svěží, nádherná vůně, ale samozřejmě můžete použít levanduly nebo i jinou vůni, kterou vy máte rádi. Takže je to opravdu velmi jemný. Není to takový to úplně jako, že by vás to jo, nějak jako do nosu udeřilo. Takže za mě naprostý super, naprostý úplně nadšení. Takže pokud hledáte, vřele můžu doporučit. Ten e-shop se jmenuje domácí-kosmetika.eu, takhle vypadá.
a vydrží vám to množství na XXX dalších věcí, minimálně podle mě na 2, možná i na 3 make-upy. Takže zkuste s kamarádkou, s maminkou sami, jen tak prostě, viděli jste sami, že to opravdu vůbec není složitý. Nasypala jsem pálíček do mističky, zamíchala, prostě je to v podstatě, dalo by se říct, že to je až jako pro děti úplně lehký. Já jsem se toho mírně jako bála, protože všechny ty názvy jako oxid zinečnatý a oxid titaničitý, já to vůbec že ho neznám, tady ty věci. Takže to bylo jediné, čeho jsem se trošičku bála, jsem si říkala, že taky složitý, všechny ty věci a složky, a to vůbec ne. Super jednoduchý, vypadá to hrozně přirozeně a jsem naprosto nadšená a těším se, až vám ukážu i ve videu o minerálních make-upech. Takže vřele doporučuji, pokud chcete zkusit, vyzkoušejte, nemusíte samozřejmě kopat na domácí kosmetika EU. Já jsem je tam našla, nevím, jestli jsem dostala doporučení, a možná, nebo jsem je možná našla sama, protože já jsem hledala, kde by se daly koupit všechny ty složky. Jo? Jsou třeba i obchody, kde koupíte jenom některou z těch složek. A já jsem chtěla, nechtěla jsem platit 20 euro poštovný, a já jsem chtěla si v jednom obchodě koupit všechno. Tady jsem v jednom obchodě koupila všechno a super úplně, jsem maximálně nadšená. Super. Tak jo, tak to je z dnešního videa asi všechno. A já vám možná ještě jenom ukážu na závěr tu lahvičku, jestli se to tam vešlo, a to vše. Takže do téhle lahvičky se vešla zhruba polovina té misky. Takže vlastně můžete mít dvě takovýhle regulární jako velký lahvičky, který nevím, kolik mají gramů, ale mám dojem, že to bylo na 30 ml, nejsem si úplně 100% jistá. A nemám tady takovou váhu, která by mi odvažovala úplně jako minigramy, jo? Miligramy. Takže musíte tak jako brát odhadem jenom. A tím pádem můžete vyrobit dva pudry nebo dva teda make-upy a třeba do toho druhého přimít zase přimíchat nějakou jinou složku, nějakou, teď myslím, buď udělat na dvakrát vyloženě na třeba jinou vůni, anebo ho prostě stmavit nebo zesvětlit, udělat si dva, klidně se na to nalepit nějakou nálepku, nebo to popsat, napsat třeba léto, zima, nebo co já vím, tmavý, světlý, a pak si je buď dle potřeby přímo míchat, anebo si udělat klidně úplně temně hnědý a udělat si z toho prostě nějaký třeba nějaký prostě bronzující pudr, tmavý pudr a tak dál. Takže to už je opravdu vše z dnešního videa. Prosím, dejte mi vidět, jestli se vám video líbilo. Jestli vás to tak nadchlo, jako mě, jestli jste vůbec přemýšleli o minerálním make-upu, samozřejmě nemusíte teď vlítnout a hned to začít dělat. Klidně vydržte a počkejte na moje video o minerálních make-upech, kde vám jich představím několik a potom se třeba můžete teprve rozhodnout. A těším se zase na další video. Ahoj! Man, I would.